Zdravím vás, vážení přátelé. Mé jméno je Mediel a rád bych vás přivítal u dalšího videa z naší skromné dílny. Tentokrát se budeme zaměřovat na Geely crafting, konkrétně na element připomínající trst trávy. Co vše k tomu budeme potřebovat, se podíváme za chvíli. Připravme si stahovací pásku do našeho Geely základu. V mém případě ji prostrkuji 2 oky. Ustřihneme rafii přibližně 10 stébel na šířku dlaně, což je 8 až 10 cm. Takto ustřiženou rafii vložíme do stahovací pásky a pásku lehce přitáhneme. Nedotahujte pásku na maximum, pouze lehce, tak aby rafie nevypadla. Staženou rafii rozprostřete, abyste docílili toho, že uprostřed bude rafie nejtenčí. Snažte se udělat takový vějíř. Pokud se narazíte na nějaké podobné očko, nebojte se ho rozstřihnout. Tak. Nyní, když máte hotový vějíř, rafii postavte. Zmáčkněte to co nejníže pásky, aby rafie byla v tomto bodě co nejvíce zpříjmená. A nyní pásku natvrdo dotáhněte. Takto upravenou rafii můžete ještě požmouvat, aby to připomínalo více trávu. Na závěr ustřihněte přebytek pásky. A je to. Budeme rádi, pokud se s námi podělíte o vaše výtvory. Přidávat je můžete pod náš příspěvek s tímto videem na Instagramu. Odkaz najdete dole. A z minisérie Geely Crafting je to pro dnešek vše, vážení přátelé. Nezapomeňte dát odběr a budu se na vás těšit u dalšího dílu. Loučí se s vámi Mediel.